Thank you.
뭐야 저 뭐? Závodníky sem k nám na cíl dnešního čtvrtého závodu českého poháru Polska a je to kvůli tomu dvojice závodníků, kteří bojují o vítězství v dnešním závodě a tady vypadá, že to je vysloutrenčí. Štefan Rabič, tým Feldmayer Simplo. Takže toto je trojice nejlepších v dnešním závodě a tady se také spurtuje ještě o další body. A dostatečně 160, Lukáš Düssner, Mix Drotek Arbo, který dovedl tuto skupinku do cíle. A tady startovní číslo 28. Spurt skupiny. Takže kdo vyhraje spurt balíku, je to rozjeté. Borec na první míze se ohlíží. A vypadá to, že má nejvíce na 115. Startovní číslo 115. Petr Lechner, SKC, Kuchu Prostřed. Takže to hlavní startovní pole do cíle dnešního závodu. Roše! Grafi 6! Stefan Rabič, Nummer 141, Stefan Rabič, please come to the award ceremony.
Dalším je startovní číslo 63, number 63, Kamil Želenský, Domin Sport a samozřejmě Martin Hačecký, který zvítězil v dnešním závodu kategorie Elite. Co se týče závodu do 23 let, poprosím Denisa Paulse. Denis Pauls, please come to the award stage. Můžem? Potom, aby se nám sem dostavil také Marek Šipoš z SKC Tufo a další je vedoucí jezdec do 23 let, kterým je se startovním číslem 83 Tomáš Medek. Já poprosím, aby i tito závodníci sem dorazili a mohli jsme postupně začít vyhlašovat vítěze jednotlivých kategorií. In the category under 23, dámy a pánové, vyhlásíme nejdříve kategorii do 23 let. Na třetím místě, on the third place, we have Matěj Razignár, Sava Krajn. Třetí místo. Na druhém místě se umístil startovní číslo 18, Denis Pauls, Amplatz BMC. A vítězem dnešního závodu do 23 let Gašper Katrašník, Sava Krajn, startem číslo 104, vítězem dnešního závodu do 23 let. A poprosím pana inženýra Tomáše Zaňáka, starostu obce Popelín, aby předal ocenění nejlepším a zároveň poprosím pana Dalibora Kmentu, zástupce firmy Force, aby taktéž ocenil a potřásl pravicí. Takže zástupce firmy Force předává ocenění ještě další. 3000 korun pro vítěze, 2000 pro druhé a 1000 korun malá finanční odměna pro třetího závodníka. Dámy a pánové, ti nejlepší dnešního dne závod do 23 let. Výborně. Tak. A na druhém místě se umístil Kamil Želenský, Domin Sport, startovní číslo 63. A pozor, pozor, absolutním vítězem dnešního závodu se stal z týmu Maloja Pushbikers Martin Hačecký, startovní číslo 73. Ceny předává starosta obce, pan inženýr Tomáš Zaňák a zástupce firmy Force, pan Dalibor Kmenta. Dámy a pánové, váš potlesk a pohled do tváří těch nejlepších, nejúspěšnějších, kteří dneska zvládli těch 163 km v ďábelském počasí, v ďábelských podmínkách a v ďábelském tempu.
Už vím, proč se tato obec jmenuje Popelín. Takže pan Kmenta, zástupce firmy Force, předává. Odměnu 10 000 korun pro vítěze dnešního závodu. 7 000 na druhém místě a 5 000 pro třetího závodníka. Dámy a pánové, kategorie elite vítězové. Takže poprosím vám ještě jednou o řádný potlesk, tak jak to v Popelíně umíte. Vám představit vedoucí závodníky jednotlivých kategorií závodu. Nováček roku je Marek Šipoš, kterého pozvu na stupně vítězů a bude dekorován dresem pro nejlepšího nováčka seriálu závodů. A poprosím opět pana starostu, aby předal a zástupce firmy Force předává i podium jersey, který podobně jako na Tour de France a podobných závodech má svou barvu, má svůj účel. Dámy a pánové, nejlepší nováček Marek Šipoš. Blahopřejem, Marku. Dalším závodníkem je vedoucí závodník seriálu do 23 let Tomáš Medek z týmu Puškyňák.cz. Tomáš Medek, nejlepší závodník do 23 let, dostává od pana starosty inženýra Zaňáka ocenění, které si jistě v sezóně nemůže tolik vychutnat, šampus a samozřejmě červený dres pro vedoucího jezdce dostává od pana Dalibora Kmenty, zástupce firmy Force. Takže dámy a pánové, Tomáš Medek! A pozor, pozor, jak říkáme, zajíci se počítají pohonu, a uvidíme, jestli Jiří Polnický, který v současné chvíli je vedoucím závodníkem seriálu Českého poháru, doveze tento svůj žlutý dres až do cíle. Já ho pozvu na pódium. Jiří Polnický, Whirlpool Outdoor Cycling Team. Pan inženýr Tomáš Zaňák, starosta obce Popelín, předal nápoj a pan Kmenta z firmy Force dekoruje vedoucího jezdce Jiřího Polnického do žlutého dresu. A nebojte se, nebojte, jak Jirka půjde dolů, hned ho vyspovídám, jakže se mu dneska jelo. Váš potlesk ho odmění. Blahopřejeme vedoucímu závodníku seriálu závodů. Takže já využiju té opatrně. Jirko, pojď sem ke mně, prosím tě. Jiří, tady. Tak dneska to bylo od balíku dojezd. Jak to probíhalo? No, my jsme vlastně neměli určenýho nějakýho lídra, nebo že by se mělo jet třeba na mě, protože jsem měl docela velký náskok, takže dneska to mohl být od nás kdokoliv. Nakonec nám to tady nevyšlo vůbec, ale mě si i docela dost lidí jsem měl takový pocit, že se mě hlídá, takže jsem to párkrát zkusil. Vždycky jsem se vrátil zpátky, nakonec odjela velká skupina beze mě a pak už bylo pozdě něco zkoušet, no, takže dneska to nevyšlo. Já jsem viděl Tomáše Bucháčka, že tam výrazně operoval na špici, čili ne každý den je posvícení, každopádně tobě gratulujeme a potlesk ještě jednou pro Jiřího, vedoucího závodníka poháru. Děkujeme moc. Ondřej Bambula z ČES cyklotým Tábor. Tak
poprosím pana starostu Zaňáka, aby předal ocenění vítězům. Fantastické. Tomáš Medek a krajský šampion Ondřej Bambula dostává i medaily na krk. Váš potlesk odmění tyto borce za dnešní výkon. A dámy a pánové, mě nezbývá, než závodníkům poděkovat a zejména poděkovat vám, že jste přišli udělat perfektní atmosféru sem na čtvrtý závod.